Ahoj! Zdarec! Tak vítáme ve Středozemi, fanoušky a faninky Pána Prstenů. Rádi bychom vám dnes představili tady tu horkou novinku od Blackfire, od Asmode, pardon. Jmenuje se to Pán Prstenů duel o Středozem a není to nic menšího než a tematická předělávka světoznámého a veleúspěšného Sedmi divů duelu. Sedmi divů světa duel je fakt jako hrozně povedená karetní dvojkovka které jsem se nutně nahrál, byť ti nemám tak nahranou s rozšířeníma, které vyšly dvě, tak jsem byl zvědav, jak se jim podaří tuhle hru přetavit do Univerza Pána prstenů a za mě se to povedlo moc pěkně. Jo. Uh, oni vlastně tu hru jako učesali, uh, podle mě z ní odstranili některé prvky, které byly takový neelegantní a přidali tam některé, nebo respektive zkombinovali některé prvky ze základního sedm uh, divů světa Duel, Uh, tak aby tematicky a uh, jeho rozšíření tak, tak to je aby, no. aby, aby to tematicky dávalo smysl a za mě se to docela povedlo. Uh, Tady bych se teda zastavil, už v úvodu chceme říct, že to není pouze facelift, zároveň je to, co říkal Irony, je právě důležité v tom, že ty prvky, o kterých ještě budeme mluvit, právě pocházejí uh, z těch rozšíření toho základního duelu. Tak, ale pro ty z vás, kteří sedm dílů světa duel neznají, tak to přiblížíme. Ten herní princip je vlastně úplně jednoduchý. Ve svém tahu máte možnost udělat v podstatě jako tři věci. Jedna, že si vyberete kartu a vyložíte si ji, mm -hmm. nebo tu kartu můžete jenom zahodit, abyste získali peníze, třeba protože na tu kartu nemáte zdroje. Uhum. A poslední věc, co můžete udělat, tak v sedmi divech postavíte div, tady si můžete postavit pevnost, třeba tady Minas Tirith. Tak. Až uděl, uděl brněnské zoom. Brněnské zoom na Minas Tirith určitě stojí za to, protože ty ilustrace té hry jsou fakt nádherné. Nicméně a to by znamenalo, že pak umístujete pevnost na bitevní mapu středozemě, o tom se ještě budeme, budeme, bavit. Jasně, zatímco v té, v té předloze jste si postavili nějakou kartičku, která vám dost často dávala nějaký body nebo nějakou signifikantní výhodu, tak tady se hodně Pracuje právě s tou mapou, kde jde o nějakou převahu. Můžeme začít tím, jak se ta hra dá vyhrát. Jasně. A, takže v průběhu třech kol usilujete o naplnění jednoho ze tří vítězných podmínek. A první podmínka je, jářku, jednoduchá <laughs> v jednoduchá, musíte mít převahu respektive ovládat sedm regionů středozemě. No, samozřejmě v průběhu hry budete umístovat tady ty krásné dřevěné vojáky, budete moct bojovat s protihráčem, zároveň díky těmto velkým kartám, o kterých Ironish mluvil, budete umístovat tady ty věže a které... Pevnosti. Jasně, tady ty pevnostní věže, <laughs> které vám umožní ovládat tu, tu, ten daný region bez ohledu na to, jestli tam je třeba i nepřátelská armáda, což je, což je důležitá výhoda. Takže majorita, nebo respektive a prezence na mapě všech sedm území. Podmínka číslo jedna. Podmínka číslo dva. Je tady tenhle, tenhle zajímavý uh, track, který uh, symbolizuje uh, pochod společenstva k hoře osudu. Mm -hmm. A tady devítku, která je pro následuje. Je to udělaný takovýmhle jako uh, bazmekem. takže když se po pohybuje společenstvo, tak se pohybuje tady po tomhle po tomhle treku celou tou uh, plastovou destičkou a když se pohybuje uh, devítka na zgulové, tak s ní tak, tohle je důležité. Důležitý jedete element. až dojedete. To je důležitý element té hry. Uh, zase spouštíte to například ziskem karet, tady ty efekty konkrétně tady ty modré na to odkazují respektive některé, některé ty uh, regiony nebo i ty karty, které vám poskytují ty pevnosti to umožňují nicméně je tady zajímavý, že vlastně společenstvo se blíží k Mordoru ale nikdy nestrácí uh, nestrácí vzdálenost mezi Nazgulem. To je, to je celkem, celkem zajímavá, zajímavá, mechanika, kterou bych chtěl zdůraznit. No a samozřejmě pokud se jedné nebo druhé straně podaří doběhnout do cíle, což znamená Frodo se samem dojdou k hoře osudu, respektive by jsme mohli ten příběh přepsat tak, že Nazgulové je chytnou už po cestě, tak ten daný hráč se stává vítězem. No a pak tady máme teda třetí možnost, jak, jak v té hře zvítězit a to můž, možná trochu odkazuje na ten, na ten, původní duel, nicméně tady je, to, tady je to udělané tak, že tyto zelené karty odkazují na jednotlivé národy, které ve středozemi máte a vy vlastně tím, že je máte ve svém, ve svém, tablu, tak získáváte, získáváte podporu těch, těch konkrétních, konkrétních národů. Respektive vy vlastně za každý pár dané, dané karty stejné, stejného typu si odemykáte ještě tyto bonusy, které vám nějakým způsobem zpříjemňují tu hru, vlastně vytváříte takový engine building, je tam příklad že třeba za každou žlutou kartu máte možnost se posunout s prstenem a tak dále a tak dále. Nicméně, když se vám podaří z těch sedmi, sedmi národů, které tady v té hře jsou, získat podporu alespoň šesti, tak se opět okamžitě stáváte vítězem, vítězem té partie. Tak. No a vlastně celé je to o tom, že se snažíte, ono, ještě ta hra je vymyšlená tak, že ty zakryté karty se odkrývají v okamžiku, kdy jsou takzvaně uvolněné, což je v tenhle okamžik. Mm -hmm. A vy se dost často budete nějakým způsobem snažit pozicovat, aby soupeř nedostal kartu, kterou nutně potřebuje. Ta hra ještě funguje na nějakém ekonomickém modelu, mm -hmm. který je tady trochu zjednodušený, právě oproti sedmi divům světa. Uh, duel, kde uh, se nemusíte dopočítávat, o kolik surovin uh, tam toho či onoho máte méně než soupeř, ale prostě tady jednoduše uh, doplácíte každou chybějící surovinu penízkama, který můžete získávat ze žlutých karet, ale důležité je taky mít ty uh, ekonomické karty nebo. Tady je to ekonomické karty. To jsou karty, které vám dávají nějaké symboly, které potřebujete hlavně na stavění buď dalších karet, anebo Jasně. především těch pevnost. V podstatě jsou to nějaké prerekvizity, ono samozřejmě tematicky je to nějaká odvaha, vzdělanost lestivost, vůdcovství a takovéhle věci. Samozřejmě, v praxi nebudete koukat prostě na barvu těch daných symbolů. Jo, v, tomto, v tomto ohledu to trochu ztrácí na tématičnosti, ale nemyslím si, že to je nějaká jako výrazná vada, protože uh, ta hra uh, vás jako natolik vtáhne sama sebou, že není potřeba to tam úplně dohledávat. Byť já osobně si myslím, že pokud opravdu popustíte trošku v úzdu té fantazii a svolíte to, že chcete ten příběh přepsat, tak to vlastně dává docela smysl. Nicméně... Jo, mě Jo, mně to, mě to, mě to vlastně přijde docela tematický, protože, protože ty partie, které jsem hrál, opravdu jako byly těsné. Uh, těsný. A to já mám vždycky rád, že hra jako napínavá, do dokonce tady se vám jo. těžko stane, že by vás někdo jako, že by vás protihráč přejel mém toho prvního kola, ale vždycky se o to nějak přetahujete a je to, je to těsný, je to o jedné, o dvou kartách na konci, nebo o jedné o dvou akcích. Jo. A, a takže je to jako, že když už ten Sauron teda vypadá, že dominuje na tom herním plánu, tak se může ještě to společenstvo proklouznout k hoře osudu a vyhrát. A, když podceníte ty zelený karty těch jednotlivých národů, tak se vám může snadno stát, že vás super zaskočí a, a vyhraje na tohle. Takže ta hra je za mě i tematicky vlastně jo. jako hezky, Rozumě. hezky uh, propojená. Mm. Já bych jenom dodal um, primárně pro neznalé původní, původní hry. A jak už jsme říkali, hraje se to na tři kola a v každém kole je tady ta nabídka karet jinak uspořádaná. Ono je to. Celkem pěkně tady naznačené na boku té krabice, takže při setapu nemusíte sáhodlouze dohledávat, to, to fakt cením. A každá, každé kolo, kromě toho, že má svůj balíček karet, kde jsou samozřejmě ty efekty silnější, ale i dražší, tak jsou vyskládané v jiném, v jiném mozajce nebo v jiném mřížce. a tím pádem i ta taktika toho, kdy kterou kartu odkrýt, je, je vlastně trochu odlišná. A i v průběhu těch postupně nabalujících se kol je ta dynamika právě odlišná. Jo. Mě tam vlastně jako velmi bavil ten, ten souboj na mapě, mm -hmm. kde vlastně jsou skřetí na vojska proti svobodným národům. Funguje to strašně jednoduše. Když se třeba máte Vás nasadit se. jednotku... Uh, nebo pohnout s jednotkou, ty regiony jsou nějakým způsobem propojený, a když máte pohnout jednotku do uh, regionu, už to ví takhle, kdybych já teďka pohnul ze svobodný národy s jednotkou sem, tak ty jednotky se jednak jedné prostě navzájem vykydlí yes. a jde vám o to získá tam tu převahu. Ty věže, které tam dostáváte pomocí těchto super silných karet, jsou tam důležité uh, důležitý proto, že tam máte, pokud tam postavíte jednu už tu pevnost, tak tam máte tu převahu bez ohledu na to, jestli tam soupeř má nebo nemá jednotky. Což co je velmi silný. Jo, tady v tom příkladu, co jsme jenom uvedli, to vlastně znamená, že oba dva hráči mají k dispozici tady to území pro účel vítězství, což zase mění, mění to, jak nad tím budete přemýšlet, jak se budete snažit pohybovat, jak se budete snažit ty vojska umístěvat a tak dále. A toto je vlastně element, který je inspirovaný Agorou, tím posledním rozšířením. Zároveň tady mně přijde, že zase je jako zjednodušený tak, aby to dávalo prostě na první pohled smysl, aby to bylo méně abstraktní, byť se samozřejmě jedná, jedná jenom o schematickou mapu, tak znova dodávám, že mě vlastně přijde, že to téma tady zase trochu se povedlo jako přiblížit ve výsledku. No a jestli třeba někdo rozporuje to, že je zvláštní, že třeba hobiti se přidají na stranu Saurona, mně naopak přijde fajn, že to je právě, už se opakuji, to převyprávění toho příběhu, že to není to, že byste si chtěli pustit film a najednou jste se rozčilovali, že Sauron má za kamaráda sama s Fronem. To by ne. Tak. Uh, no, takže no, ak, určitě je to jako výborná dvojkovka. S mm. dobrýma dvojkovkama se v poslední době roztrhl pitel, ale tahle díky tomu tématu a zpracování mezi nimi určitě nezapadne. Jo. A za mě velký doporučení. Zvlášť zvlášť pokud neznáte sedm dílů světa duel. To vlastně. a jo, uh... je, to, je to jako velmi příjemná a napínavá hra na půl hodinky hraní, která, kterou vysvětlíte relativně snadno, a, ale je velmi jako situační a každá ta partie se bude uh, odvíjet trošku jinak podle, toho, podle těch karet, které se do té hry dostanou. Jenom Taky marketingové okénko a vlastně taková zajímavost, po té hře se obrovským způsobem zaprášilo, takže teďka už jsou v obchodech poslední kusy a dotisk bude až v příštím roce, takže pokud byste to třeba chtěli stihnout jako dárek k Vánocům, tak úplně neváhejte, protože pak to bude až třeba na jaře. A, byste, a pak budete mít dárek až na další Vánoce. Tak, přesně, což vlastně a... není vůbec špatně. Jo. <laughs> <laughs> tak a, a pro má nejsou. Jo. Pro bylo extrémně málo. Všechny obchody jich dostali jako fakt jako jednotky kusů. Jednotky kusů hmm. takže, takže s těma uh, s úplně nepočítejte. Zároveň uh, můžeme vlastně říct, kdyby vám to bylo líto, to promo byla jedna z těchto destiček, kterou jste tam mohli přidat do té hry, nicméně ona by měla samostatný efekt, který je unikátní s ohledem na ty ostatní, které jsou v krabici, tak neměla možnost přidávat ty uh, pevnostní věže. Takže už jste nikdo nechtěl. No, takže jste vlastně zase tolik nepřišli. Tak. Pokud se na vás nedostalo. Teda. Tak. Což To velký štěstlivec mezi, mezi prvníma pěti, co si <laughs> to objednali. Tak jo, tohle je Pán Prstenů duel o středozem a opište nám, jak se líbí vám. Jo, zahrajte si to, za nás určitě palec nahoru. Mějte se parádně, zdár. Ahoj.